Svět čar a kouzel, kromě mnoho krásného, ukrývá i spoustu nástrah a nebezpečí. Poslat své dítě do Bradavic tak v sobě samozřejmě skrývá určitý risk, protože tam, kde je pod jednou střechou hromada mladých kouzelníků a čarodějek, vzniká vždy nebezpečí úrazu. Ani hlavní hrdina příběhu Harry se nevyhnul tomu, aby za svůj život utrpěl nějaký ten šrám v rámci svého studia hraní fanfarpálu, ale v jeho případě samozřejmě i jinde. U něj se zrovna riziko zranění objevovalo více, díky jeho odvážné snaze pomáhat přátelům a samozřejmě bojovat proti pánovi zla až do úplného konce. Dnes se proto podíváme na 7 za mě nejnepříjemnějších a nejbolestivějších zranění, které potkali hlavního hrdinu Harryho Pottera. Ještě než se pustíme do dnešního žebříčku, rád bych poděkoval všem členům, kteří podporují tento kanál a jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, kteří podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, když dáte like a případně odběr, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. V dnešní magické sedmičce se podíváme na situace, ve kterých Harry utrpěl zranění způsobená kouzlem, ale i jinými nebezpečnými předměty a situacemi. Samozřejmě fantastická zvířata rovněž hrají roli. V rámci tohoto videa jsem se však rozhodl vynechat kletbu Cruciatus. Ta sice způsobuje neuvěřitelnou bolest, jinak ale na těle nezanechává přímé stopy. V tomto videu jsem prostě vybral 7 momentů, které se staly víceméně jednou, a tak do tohoto žebříčku nezařazují ani spojení mezi Harrym a pánem zla, které samozřejmě bylo bolestivé, ale jistým způsobem se v některých momentech opakovalo. Každá ze situací, která bude zde zmíněna, víceméně Harryho potkala jen jednou. Popálení zlatem v trezoru Lestrangeových. Při pátrání po vitálech dospěla hlavní trojice až do nejhlubších pater banky u Gringotových. V tamním trezoru se měl ukrývat pohárek Helgy z Mrzimoru, tedy další z vitálů. Dalo se čekat, že trezor bude zabezpečený různými druhy kouzel, a taky tomu tak bylo. Jakmile se omylem někdo z přítomných dotkl pokladů v trezoru, daný předmět se začal rychle duplikovat a aby toho nebylo málo, byl rozpálený, jako by ho právě vytáhli z pece. Jelikož pohárek byl na nepřístupném místě, dotkl se snad každý v trezoru hned několika různých objektů. Díky tomu se začala místnost plnit rozžhavenými předměty, které všechny bolestivě pálily. Naštěstí se Harrymu podařilo pohárek navléct na čepel Nebelvírova meče a následně se záplavou zlata vyklouznout z trezoru. Spoustu bolestivých popálenin si ale všichni odnesli. Nemám vykládat lži. Asi nejde o nic až tak závažného a bolestivého, na druhou stranu to, jak vzniklo tohle zranění, je dosti trýznivé. Na tuhle nepříjemnou zkušenost má navíc Harry stále památku v podobě jizvy na své ruce. Když do školy nastoupila pracovnice ministerstva Dolores Umbridgeová, hodiny obrany proti černé magii se staly nudným předmětem. Pouze četli teorie ochranných kouzel od Wilberta Schmierala, vše praktické bylo zakázáno. Ministerstvo v čele s Popletalem se totiž obávalo, že Brumbál se snaží vybudovat ze studentů armádu, kterou by pak Cornelius se zasadil. Návrat Lorda Voldemorta byl rovněž označen za nesmysl a jakákoliv zmínka o něm Harrymu přinášela problémy. A právě i hodiny po škole s Umbridgeovou. Ta si na něj připravila bolestivý a krutý trest. Speciálním brkem musel neustále psát větu nemám vykládat lži. Ta se na papír zapisovala jeho vlastní krví a na zápěstí se mu tento text čím dál zřetelněji vybarvoval. Nakonec Harry tuto činnost absolvoval tolikrát, že ani výtažky z hrbouna ho jizvy nezbavily a doteď je matně viditelná. I toto svědčí o krutosti náměstkyně ministra. Dost možná si tento prostředek trestu vytvořila sama a velmi ráda pozorovala, jak při něm potrestaný pomalu a jistě trpí. Naprasklá lebka při fanfarpálu. I v 6. ročníku, kdy už Harry pomaličku směřoval svůj osud k ničení vitálu, ve škole probíhal fanfarpálový turnaj. Před druhým zápasem s Mrzimorem však Ron skončil dlouhodobě na ošetřovně a bylo potřeba ho nahradit. Druhým nejlepším na konkurzu byl Cormac McLagan a právě on měl být onou náhradou. Harry toho však trochu litoval. Byl sice dobrý brankář, nicméně byl namyšlený a v jeho přítomnosti se většina hráčů cítila nepříjemně. Nakonec svou povahu ukázal naplno. Už před zápasem a v šatně neustále radil všem okolo a pokračovalo to i při zápase. Zatímco hlasitě vyčítal Ginny, jak hraje, dostal gól a to nebylo vše. V jeden moment dokonce vzal odražičskou hůl jednomu ze spoluhráčů, aby mu ukázal, jak správně odpálit potlouk. Harry se k němu ve vzteku rozletěl, Cormac však zrovna napálil potlouk a Harry ho trefil do obličeje. Oslepující bolest, záblesk světla, hlasy v hlavě a pocit, jako by se propadl tunelem. Pak už se s nabraskou lebkou vzbudil v teplé posteli na ošetřovně, hned vedle Rona. Přišel o kosti v ruce. Fanfarpál dokáže být velmi nebezpečný sport.
Obzvlášť, když se domácí skřítek doby rozhodne očarovat potlouk, aby celou dobu pronásledoval jen vás. Díky tomu Harry utrpěl zlomeninu ruky, i přes ní ale dokázal polapit zlatonku a zápas se s Miozelem dovést do vítězného konce. Zlomenina však ve světě čar a kouzel není nijak hrozné zranění, napravit kosti nebývá problém, pokud to neskusí Zlatoslav Lockhart. Ten se rozhodl především ukázat své schopnosti a kouzlem Harry mu pomoci od bolesti. Nutno uznat, že se to povedlo. Místo toho však Harry v ruce pocítil nepříjemný pocit, který se postupně rozlil v celé paži až do konečku prstů. Nejenže kosti už nebyly zlomené, ale z ruky úplně zmizely. Lockhart mu je prostě odstranil. Díky tomu musel Harry trpět daleko víc. Na ošetřovně musel pít odporný kostirost a prožít velmi nepříjemnou noc. Dorůstání kosti je zdlouhavé a opravdu bolestivé. Navíc vážně nechcete, aby vaše ruka jen tak plandala, jako by byla celá z gumy. Napadnutí od Nagíny. Harry už od počátku výpravy za Vitály chtěl navštívit Godrikův důl, kde zemřeli jeho rodiče, ale také tam žil Brumbál a jeho rodina. A také Batilda Bagshotová. Harry měl neustále pocit, že by se tam měli podívat, že tam jistě objeví něco, co jim pomůže. Když potkali právě starou historičku, už si myslel, že právě k ní Brumbál ukryl Neblvírův meč. Nebo jí alespoň předal nějaké informace, které jim sdělí. Když však zamířil za její postavou do druhého patra domu, zjistil, jaká hrůzná pravda se stala. Batilda už byla mrtvá. Její tělo pán zla očaroval černou magií a spojil s Nagíny. Ta se najednou vyplazila z místa, kde by jinak měla Batilda krk. Okamžitě se had zakousl do Harryho zápěstí a navrch mu přidal bolestivou ránu ocasem. Hado mačkal a jemu z ruky vypadla hůlka. Jen díky Hermioně a obrovské dásce štěstí se jim podařilo uniknout z místa, kde už jednou málem zemřel. Navíc celá situace stará 16 let se mu přehrála v hlavě, než se ve stanu probral k vědomí. Měl taky obrovské štěstí, že se mu do těla nedostal žádný hadí jed. Zranění baziliškovým zubem. Tajemná komnata. Toto téma rezonovalo školou celou dobu, co docházelo k útokům na studenty. Zdálo se, že by škola mohla být kvůli nim i uzavřena a nakonec došlo k tomu, že do komnaty měla být netvorem zatažena Ginny Weasleyová, tedy sestra Harryho nejlepšího přítele. Harry s Ronem a Zlatoslavem Lockhartem úspěšně objevili její vchod. Do komnaty samotné se ale už dostal Harry sám. Tam zjistil, jak vše doopravdy bylo, že Ginny ovládl deník Toma Riddla a díky tomu bazilišek bloudil po chodbách školy. Navíc se s tímto netvorem musel utkat. Pomohl mu sice Focus, který hadovi vyškrábal smrtící oči, jeho zuby však nebyly o nic nebezpečnější. Neblvírovým mečem Harry dokázal hada probodnout, u toho si však do paže zabodl jeho zub s prudkým jedem. Harry ho z rány vytrhl, bylo ale pozdě. Z místa nad loktem se velmi rychle společně s jedem šířila palčivá bolest. Zamlžili se mu oči, komnata před ním se začala rozplývat. Fénix však přiletěl k chlapci a do rány upustil několik svých slz. Během několika okamžiků bolest zmizela. Zachránil ho jediný lék na baziliškův jed. Fénixovy slzy. Posednutí pánem zla. Z videa jsem se rozhodl vynechat kletbu Cruciatus. I to spojení mezi pánem zla a Harrym, kterému několikrát přineslo neuvěřitelnou bolest. Jednou se však pán zla pokusil Harryho ovládnout přímo a to byla neuvěřitelná bolest způsobená kouzly, kterou do té doby nepotkal a vlastně se s ní nesetkal asi ani v budoucnu. Došlo k tomu na ministerstvu kouzel, těsně poté, co Brumbál svedl s Voldemortem souboj. Chvilinku bylo ticho a pak Harryho jízda se roztrhla. On sám si v tu chvíli myslel, že je mrtvý. Takovou bolest si neuměl ani představit, byla nesnesitelná. Zdálo se, jako by hala ministerstva zmizela, jako by byl uvězněný uvnitř příšery s rudýma očima, jako by jeho tělo bylo propojené s jejím. Pak dokonce jeho vlastními ústy promluvil hlas pána zla. Vyzýval Brumbála, ať ho zapije, a Harry by to v této situaci snad i vítal. Taková bolest ho postihla. V porovnání s takovým utrpením přece smrt nic neznamená. Brumbál to však pochopitelně neudělal a Harry se po pár vteřinách probral v hale ministerstva, která už se plnila úžasnými pracovníky i samotným ministrem. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, budu velmi rád, když dáte like a případně odběr, což už jsem vlastně říkal i na začátku videa. Samozřejmě Harryho potkali ještě další nepříjemné situace a bolestivé věci, takže mi můžete napsat, co byste do tohoto žebříčku zařadili vy, který bod se vám třeba zdá ne tak drsný jako některé jiné, které se mu mohly stát v životě. No prostě takovou diskuzi můžeme zase udělat dole v komentářích. A já budu samozřejmě rád, pokud ji budeme moct vytvořit i někdy příště u dalšího videa z Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo z jakékoliv jiné série na tomto kanále.